to je horký, kurva. Ty pičo. Já jsem se lekla. Jsem si máme spálil ruku. Ty vole. Já jsem se teď ale tak lekla. Jsi normální. Žába. Hele. Koukám, dneska večer je to noc plná zvěře. To je vody! Ty pičo, já mám pech. Ani se nepomluví, ty vole. Píča vymrdaná, ty vole. Tak zase blbci, jenom zip, vole. To se mi strašně nelíbí, jo. Jo. Jajčte idiota, vole. No. No, protože to je čurák, ne? Já to vím. Neumí zipovat, neumí. Já to vím. Máš zaplit světla? Jo. Nějaká přednost zprava na srdci. No, no je, ty. Mě neděkuj, tady je přednost zprava. Zprava přednost. Musím hájit čest svoji kapelu, svou čest. Hlásit taky. Majstro, se rozjasnil som para som chorý fanatik na 13 rokov a milujem skupinu Dramatik. Obdivujem ich hebké nimi, čo ma vždycky ukoja. Teplý zlatý piesok, Atlantida pokoja. Ježiši Kriste. To je ženská, vole, to není možný jinak. No jo, ženská, vole. Máš tam ještě kilometr místa.
Aj, ty píre, to chceš.